Děkuji moc za pozvání a děkuji, že jste přišli. A když můžu se takhle sejít nad takovým tématem, tak jsem vždycky strašně rád, protože je to pro mě v podstatě takový svátek, jak tady zaznělo, protože dost často dělám úplně jiné věci a řeším jiné věci, takže to je pro mě obrovská radost. A my když jsme si s Evou a s Ferem psali, tak mně se to strašně jako líbilo a zaujalo vlastně ty body, které vám vlastně během půl hodiny bych rád jako sdělil právě tady formou toho osobního příběhu, protože to je vlastně, pak jsem se teda trošku začal v těch myšlenkách zapletat, protože ono je toho tolik, tak to potřebuji nějak jako zredukovat, ale vlastně mě napadlo, že vlastně začnu úplně, začnu vlastně tím, že jak jsem se vlastně k tomu dostal. Vzniklo to tím, že jsem, když jsem dokončil fakultu, tak jsem nastoupil vlastně do Muzea romské kultury, které bylo vlastně jediné a do dneška je v Evropě, které se fakt opravdu zaměřovalo na tu sbírkovou činnost. A já jsem tam měl na starosti jako etnomuzikolog romský folklor a v té době se odehrála strašně zajímavá věc, že to byl rok 99, kdy vlastně se dali nakoupit už minidisky a vlastně první rekordery, které vlastně nebyly tak jako drahé, na které se dali napsat různé projekty a nebyla to už výsada vlastně rozhlasu jezdit po romských osadách. To byla jedna věc a druhá ještě asi důležitější je, že vlastně žili staří romští muzikanti, kteří pamatovali vlastně holokaust, druhou světovou válku a vlastně to, když se obzvlášť třeba i tady v Bratislavě, jak se hrávalo v těch kavárnách, když tady nastoupil fašismus, tak to bylo strašně jakoby zajímavé, že ti lidi si to pamatovali nebo si pamatovali to, jak se vlastně vykoupili celé rodiny, že hráli v osadách Němcům a tím se zachránili. Takže my jsme vlastně měli možnost vlastně tohle všechno dokumentovat. A hlavně jako strašně rychle, protože já když jsem vlastně po těch osadách, já nevím, jestli jsem tady 80 osad, tak jsem musel nahrávat strašně jako rychle, jo, že vlastně oni když začali zpívat, tak tam nejde v té romské osadě říct, počkejte, já si to tady jdu zapojit, musím se nachystat. Oni už to potom zpátky nezaspívají. A když jsem vlastně takhle nahrával, tak jsem si všiml jedné věci, protože s některýma těma kapelama jsem potom pracoval ve studiu, jak vlastně ty nahrávky, které jsem nahrával v tom prostředí, jak byly strašně plastické, živé a jak to prostředí toho okolí vstupovalo do té muziky, muzika na to někdy reagovala. Bylo to obrovsky živé proti tomu, když v tom studiu jsem to potom poslouchal, tak to bylo proti tomu strašně sterilní. A mě v té době už tak v té hlavě začalo vlastně klíčit, jak je to naše znějící prostředí obrovsky dobrodružné a inspirativní. A tak vlastně vznikla ta cesta, jak jsem se začal vypravovat do toho prostředí znějícího, například třeba do lesa. Tím, jak jsem byl do toho ponořený, tak jsem vlastně začal řešit techniku. Ona ta technika, určitě víte, a v té době obzvlášť nebyla vůbec levná, tak jsem si různě na to šetřil. Pak jsem napsal nějaké projekty, se mě podařilo, tak jsem si postupně i vybudoval ten equipment. A v roce 2018 jsem si založil vlastně ten Soundscape.cz právě z toho důvodu, že jsem si řekl, že se zaměřím na Jižní Moravu, jak zní Jižní Morava, obzvláště ta složka, ta přírodní. I když je to relativně malé území, tak jsem zjistil, že to území, pokud opravdu člověk začne bedlivě naslouchat, tak je obrovské a v podstatě jsem si začal vnitřně klást otázky, jak to vůbec celé uchopit a jak k tomu přistoupit, protože to prostředí je opravdu, každé místo vám zní neustále jinak a obzvlášť, když se například pohybujete tady dole, kde je soutok Moravy a Dyje, kde je vlastně jeden z nejvýznamnějších evropských lužních lesů, teď se konečně podařilo, že vlastně část bude jako HKOčko a potom nejvyšším bodem například teda jsou Bílé Karpaty, což je ještě Jižní Morava, tak tam to zní úplně jinak. A já jsem si říkal, že ta mapa je takovým dobrým příkladem toho, aby člověk, když přijde, klikne si na nějaký tady ten čtverec, tak si vlastně může pustit, jak to dané místo zní. A já k tomu vždycky napíšu nějakou kartu a ta vlastně popisuje to místo a případně, jaké druhy tam slyšíte. Tady bych ještě řekl jednu věc. Já vlastně, když jsem to začal, a to je právě to, na co se mě i Fero ptal, tak když jsem se úplně, protože vy tady taky se někdo tím zabýváte nebo nahráváte, nevím, jakou máte zkušenost vy, ale když jsem poprvé vlastně přijel do toho konkrétně tady lužního lesa,
tak vlastně to je obrovský znějící chrám nebo koncertní síň a já jsem byl z toho úplně zmatený, já jsem vůbec nevěděl, jak to jako zaznamenávat. To je, jak dát mikrofony, pak jsem si říkal ideálně 4 kanály, jak to vlastně uchopit, pak jak to zpracovat, aby to bylo jako aspoň, abych vnitřně cítil, že je to nějak pravdivé. Dospěl jsem postupně k nějaké časové kompresi. Pardon? Tak to mám stádio. Já se omlouvám, tak jak Marečko, podejte mi pero, musím chodit. Říkám, že vlastně první jsem si začal klást otázky, jak vůbec k tomu přistoupit, k tomu nahrávání. Četl jsem si různé rozhovory s lidma, které jsem ještě předtím poslouchal, což je třeba Chris Watson nebo Jana Winderen, které určitě znáte a oni tam také vlastně v různých svých rozhovorech popisovali a bylo to pro mě takové jako hodně objevování, protože vlastně, když jsou takové ty debaty, co je to pravdivý záznam toho znějícího prostředí, tak to si myslím, že je pouze čirá teorie, protože vlastně vy, když už doma si vybíráte mikrofon nebo zařízení, tak už vlastně jako v uvozovkách editujete a komponujete, protože tím vlastně, jak se v tom prostředí chováte, jak nastavíte ty mikrofony, tak to prostředí zní úplně jinak. Já jsem si udělal taky pokus vlastně v Americe Bernie Krause vlastně nahrává některé ty svoje chorusy tak, že kolem kmene dá drát a vlastně na ten drát, ten kmen jakoby symbolizuje vaši hlavu a vlastně omni mikrofony dá na ten kmen, takže vlastně ten kmen to stíní a je to takové vlastně binaurální nahrávání. A jak když jsem si to na ten kmen dal, na ten drát a posouval jsem vlastně po celé té ose a velmi jemně jsem vlastně studoval, jak to prostředí zní, tak bylo strašně zajímavé, jak vlastně tam byli, když jsem byl třeba v půli, jak to znělo úplně jinak vlastně, takže ta jakási i estetika zvuková se vlastně tady těmito změnami strašně mění a je to vlastně na vaši intuici, na vaší chvilkovém rozpoložení, jak se vám to líbí, jak to znění i vlastně v tom stereo obraze zní. A já jsem vlastně takhle postupně si našel asi nějaký klíč, jak v tom lese třeba konkrétně se pohyboval tak, abych byl s tím spokojený a pak samozřejmě v tom studiu, když pracuji v té postprodukci, tak najít nějakou tu hranici, kdy máte vlastně pocit, že to toho příliš nezasahujete, ale myslím si, že, ale to je spíš na debatu, jo. Do jaké míry tam jsou nějaké objektivní kritéria, já si myslím, že úplně ne, nebo možná jo, to se o tom můžeme pobavit. Tohle bych přeskočil. Teď bych asi pustil konkrétní nahrávku, je to tady právě ze Slovenska, když jsem dělal projekt vlastně do Galerie Medium, tady 4-kanálovou zvukovou instalaci z Cháka o Záhoří, což je pro mě naprosto teda fascinující krajina, toto je Mokřad na Zelience. Já jsem tam strávil v podstatě od zimy až do pozdního jara, kdy jsem se tam různě jako první tady prodíral v ledu a různě jsem se tam bořil, až pak po nějaký květen, kdy mě tam malem sežrali komáři. A někdy v březnu nebo v dubnu jsem tam nahrál krásně zpívajícího Drozda, který se zrovna vrátil teda, a pustím ukázku a potom bych k tomu teda něco řekl. Ještě než to pustím, tak taková věc, vlastně to je krajina, vy to možná asi znáte, to Záhoří a ten Mokřad Zelienka. A to je vlastně území, které bylo během komunistů násilně vysušené, klasicky meliorace a tady tyhle postupy. A byla to v podstatě krajina poměrně, jako co se týče z biodiverzity, velice chudá. A myslím, že na konci 90. let začali tu krajinu navracet do svého původního stavu a vracet vodu. Ta krajina najednou, jak má paměť, najednou začala prostě se nádherně a přirozeně oživovat a nyní ta biodiverzita, já jsem se ptal vlastně na tom HKOčku, vzrostla v podstatě díky té vodě o 80%. To je jádro zpěviny a Husa šedá, tam pak budete slyšet. To
Kamo? Jo. Proti komarama, nebo? Ne. Komáři, oni na mikrofony moc neutočí teda, ale když jsem se snažil nahrávat komáry, tak když to pokud třeba pomažete krví, tak jo. Teda ne vlastní třeba úplně. Ale toto je normálně jenom vlastně maskování těch mikrofonů. Protože já jsem si fakt mám vyzkoušené, že to lepší nevím, možná to nepoužíváte, ale jak to má ty chlupy, teda tady to teď nemá, tak ono to ti ptáci, oni jsou někteří prevíti, oni samozřejmě vždycky o vás ví. No, oni, jo, anebo je to plaši a tak, jo, já třeba mám vyzkoušeného, jestli jste někdo nahrával kosa, prostě kos na 100 metrů nemá, nesnaší parabolu, vlastně takovou tu velkou, okamžitě odletí a já nejsem schopný vlastně při tom kosa všude slyšet nahrávky kosu. Já mám na kosa smůlu. Třeba tady Drost, to je totálně exhibicionista a toho můžete nahrávat z 20 metrů parabolu, nemaskovaný, v pohodě, tak on vám zpívá a je úplně v pohodě. Ale s kosem já jsem nepřišel na to, ještě on i na kostele tam 100 metrů a stejně odletil. Takže... Turdus merula, latinsky, a, nebo blackbird. Blackbird, a, to je... To je vlastně anglicky, sorry. Nevím. No Drost, to je drozdovitá ta, ale... Song Thrush je drost, jako anglicky. Song Thrush je drost zpěvný a anglicky Blackbird je kos, to je ten černý. Ale... Černý drost vy řeknete, jo? No, černý drost černý a drost hnědý. Drost plavý, ano. Jo, a ještě je ten... Ten čorapka. Jo. Jo, a ještě tam byl slyšet budíček, ale to nevím, jak se řekne, takový to tu, tak to byl budíček menší. A vlastně to byly tři takové jako zástupci, co tam jako dominovali v té nahrávce. Já jsem to pustil i proto, že vlastně to je za mě takový jakoby ideální příklad, kdy je vlastně nahrávka nedotknutá vlastně tou noise pollution, vlastně tím hlukem, který vytváří člověk. A já právě, když jsem začínal, a hlavně jsem začínal teda v tom lužním lese, to je plačku v lužní les, což je vlastně takový poslední zbytek toho obrovského lužního komplexu, který byl potom zničen vlastně, jestli by tak jsou nás Nové Mlýny, vlastně Mušov, tak tam je ta přehrada, tak vlastně tam padlo strašně moc jako lužního lesa a někdo tomu říká vlastně, v podstatě to nazývá zločinem, že jo, vlastně to, co se tam událo. Z hlediska právě tady té obrovské památky toho lužního komplexu. A já jsem vlastně tam začal jezdit a když jsem tam došel třeba ve 3 ráno, ve 4 ráno, tak vlastně jsem strašně bojoval s tím, že když tam byl jakýkoliv hruch, co vytváří člověk, že jsem s tím strašně vnitřně bojoval, byl jsem vždycky strašně vytočený, že v momentě, jak začal třeba právě zpívat ten drost, nebo červenka, nebo jakýkoliv druh subtilně krásně, kdy do toho ještě třeba jste byl mírný vánek, tak vám do toho vlastně se třepotalo listí, jo? Že vlastně vznikala taková zajímavá zvuková kompozice, tak vlastně z ničeho nic prostě se vždycky něco stalo. Jo? A já jsem s tím strašně vnitřně bojoval a vlastně jsem začínal tak, že jsem tyto věci naprosto jako striktně vystřihával a nebral jsem to jako relevantní nahrávku. Jo? To se postupně změnilo, já se k tomu dostanu, ale první jsem vlastně pracoval opravdu jenom s těma nahrávkama, které byly nedotčeny jakýkoliv lidským hlukem a bral jsem to tak, že to naše snažení a honění se někde, jak auta tam přejížděly, tak jsem bral jako strašně negativně a byl jsem vždycky fakt jako extrémně emocionálně vytočený, když se něco takového stalo. Jo. A to se postupně změnilo, k tomu se dostanu. Ale kladl jsem si otázku, čím to vlastně je. A psal jsem to do jednoho českého časopisu, že si myslím, že my přirozeně vlastně máme jaksi v sobě archetypálně uložené to, že tihneme k těm nedotčeným zvukovým, teda zvukové noise pollution, protože vlastně to je to, co je přirozené nám, že my jsme vlastně vyvíjeli v krajině, která byla tady tím lidským hlukem nedotčená a to vlastně přinesla, že až průmyslová revoluce, vynález motoru a všeho, ale to je prostě 0,001%, co vlastně takhle to naše prostředí zní. Dřív znělo úplně jinak a dominovala tam opravdu jenom jako vlastně ta geofony, což jsou vlastně zvuk větru a sopečná činnost, moře, že jo, vlny. To vlastně bylo něco, co v čem jsme se my jako vyvíjeli a jsem přesvědčený, že vlastně tohle je v nás uložené proto,
nám ten zvuk jako případné rušivý a je hrozně zajímavé. Já nevím, jak jste to třeba měli vy, ale když jsem nahrával před covidem a potom, když jsem nahrával během covidu a opravdu bedlivě jsem naslouchal tomu svému prostředí a že jo, to byl vlastně střih. Vy jste znali nějaké prostředí, které je neustále dotčené tím, co vytváří člověk a najednou prostě z měsíce na měsíc jsme se začali najednou pohybat úplně v jiném zvukovém prostředí a vlastně jsem si uvědomil, že my najednou doslechneme dále a jak se nám otvírají vlastně ty jednotlivé zvukové horizonty. A já jsem si vždycky do toho svého field recording deníku napsal perfektní, první letadlo až za 3 hodiny po nahrávání, nebo žádné letadlo, jo. To jsem si vlastně nemyslel, že vůbec někdy zažiju, že nahraju hodinový chorál na Valašsku a neproletí tam ani jedno letadlo, což bylo úplně jako zážitek, protože když jsem třeba nahrával takový projekt v Bílých Karpatech, tak to jsem si právě taky tam psal, tam lítalo letadlo každé třeba 3 minuty. Tam vlastně v tom krásném pralese, tam nejste schopni nic nahrát, tam to tak hučí, že to si přijdete jak na Heathrow, kde vlastně jak kdyby máte pocit, že každou chvilku to letadlo tam přistane v tom pralese. A uvědomíte si strašně zvláštní jako disproporci, že sedíte v tom lese, nebo fakt v tom pralese, kde jsou prostě úplně nádherné jako kmeny pokroucených stromů, to je jako totální land art. A do toho vlastně ten zvuk, který je naprosto nekompatibilní s tím, co vidíte. Jo. Teďka bych jenom strašně rychle řekl, jak pak šly ty moje, nebo ten můj takový, jako to moje rozpoložení dál. Když jsem vlastně čím víc jsem se tím zvukem do toho zvuku ponořil a všímal jsem si právě tady těchto věcí, o kterých jsem teďka mluvil, tak jsem si začal taky všímat toho, když něco dělám, tak jak vlastně to znějící prostředí ovlivním. A vzniklo to úplně přirozeně, protože tam, to je jako u nás na zahradě, ale tam už takový bordel není. Jo. To je vlastně asi půl roku potom, co jsme to koupili, teď už je tam uklízeně. Tak vlastně, jak jsme tam začali jako pracovat a začali jsme tam dělat takové vlastně věci, které jsou přírodě blízké, tak já jsem si všiml, jak strašně ta zahrada se začala zvukově měnit. Jak opravdu záleží na každém detailu, který když je pro přírodu nějakým způsobem požehnaný, jak vy vlastně ovlivníte, jak to vaše prostředí se změní v tom, jak zní. A jak vás v podstatě současně i ta příroda obmění. Pokud teda tomu prostředí opravdu jako bedlivě nasloucháte a současně si uvědomíte, jak třeba vlastně ti lidi, kteří žijí vedle vás, přemýšlí úplně jinak. Když jsme se tady nastěhovali, tak tady vlastně je jabloň, která je fakt naprosto krásná. Jsou tam s ní vynikající jabka, ne taky ty přesládly, ale jako takový trošku jako kyselý, ale fakt výborný. A tady každý rok přiletí špačci, kteří vlastně nás zvukově provází od února do června. A vlastně tady Eliáš děcka, jim to vždycky dám dalekohled, oni to pozorují, nebo tady mám natažené vlastně permanentně kabely, které vedou až do kuchyně a posloucháme, co se vlastně kolem toho stromu děje. A my, když jsme se nastěhovali, tak tady soused zleva říkal, to je hrozný ten strom, že ho to zhodíš, ne? Jsem říkal, proč bych to kácel? No tak on ty jabka prý jsou hnusný, já jsem říkal, no, v žádném případě. A teďka už jsem mu vždycky jabko dám a to už to vidí jinak, jo? Ale vlastně my, kdybychom to pokáceli, tak uděláme jako obrovskou škodu, ale teda i zvukovou, jako, že jo. A vlastně takhle k té zahradě přistupujeme a vlastně tady tento pás, který má nějakých 600 metrů čtverečních, strašně moc ovlivní vlastně i zvukově tady vlastně celé to území a udělali jsme se takový jako pokus, který teda spíš iniciuje, jo, to je ta jabloň. Manželka, že vlastně jsme jeli do sběrného dvora a vzali jsme tam 2 vany a že tam uděláme si jako jezírko z van, jako do vany, že dáme prostě vodní rostliny a to. Tak já jsem si to jako pojal takový jako pokus. Děcka se do toho teda taky zapojili, bavilo je to. Dali jsme tam do těch van vodu, nasadili jsme tam nějaké vodní rostliny a mě zajímalo, co to udělá zvukově, jestli vlastně i tady v takové vaně, která je jakože trošku jako brutální, že jo, prostě do země vana, to není žádné jezírko, jestli tam vlastně vznikne nějaký život a za jak dlouho, jo. A hned vlastně to první jaro jsem tam instaloval mikrofony podvodní, dal jsem asi 15 cm pod hladinu,
A byl jsem překvapený, jak okamžitě velice křehký a strašně jako zvukově zajímavý, ve smyslu i třeba zvukové textury, jaký si tam rozjel zvukový svět, jako zvukové krajiny přímo pod tou hladinou. Tak bych vám pustil jenom krátkou ukázku. Jmenuje se to teda Nečekaně vana. Tak. Jo. A pak je tam, pak jsou tam i nějaké teda organismy, nějaký vodní mysl. Eli, já to nebudu teďka brát. To je babička, tak mě počkej. Já se omlouvám tady, pardon. Tohle přeskočím. A teď vlastně ještě před tou diskuzí bych vám řekl, protože jsem vlastně se už k tomu nějakým způsobem trošku přiblížil. A to sice vlastně zásah člověka do toho znějícího prostředí, jak jsem s tím v podstatě trošku bojoval a jak jsem se s tím snažil i vyrovnávat. Možná ještě k tomu naslouchání. Já jsem si vlastně všiml, jak my jsme jako civilizace, a to určitě máte taky, jste si toho všimli, orientování hodně, hodně vizuálně a ne právě na ten zvuk jako takový. Že vlastně třeba, když jsem tam na tom Valašsku chodil nahrávat, tak třeba, když jsem se vracel z lesa, třeba v 5 ráno jsem, nebo ve 4 ráno, a pak jsem se vracel třeba v 7, tak jsem tam potkal souseda a on říkal, co jsi dělal? Jsem říkal, že jsem byl nahrávat, a on tak jako kysele, úplně jako co? Jako, že se jako divil, že já chodím do lesa nahrávat. Pak, když jsem se ten týden na to vracel znovu, tak jsem mu řekl, byl jsem fotit. A on jenom jsem tak jako vyzkoušel, co udělá, a on říkal, fotit, no to je perfektní, že ty barvy, ty listy a tak. Ale vůbec jako to zvukové prostředí ho jako to, a ty jsme se udělali v práci, jsme byli na nějakém mokřadu, jsme něco řešili a tam foukal větr a chodili jsme vlastně kolem Rákosí a to bylo úplně nádherné. Ono teda to Rákosí údajně se dá nahrávat v ultrazvuku. Dělalo nádherné struktury zvukové a vlastně jak takový ten bílý šum, jak to dělá strašně dobře, jako na uši mě přijde, že mě to strašně jako uklidňuje, tak já jsem se jich ptal těch kolegů, já jsem říkal, co na to říkáte, a oni, my jsme si ničeho nevšimli. Jo, přitom tam bylo strašně jako zajímavé. A tak to jenom tak na okraj a teďka, co se týče vlastně toho noise pollution, tak jak jsem říkal, já jsem s tím docela bojoval a stalo se mě takový v podstatě zážitek, když jsem si řekl, že půjdu nahrávat tam k nám na ten mokřad, jako kousek do našeho baráku. Jsou to jako biologicky velice, velice významné mokřady. Je tam, vyskytuje se tam skokan ostronosy, taková ta modrá žába, když se rozmnožuje. A když byl Eliáš malý, tak jsem ho tam právě vzal. On strašně jako nechtěl spát, furt křičel, sorry Eli, ale je to tak. A vzal jsem ho teda na sedačku, na kolo a jeli jsme v podstatě na ten mokřad. Já jsem si vzal vlastně malé DPAčka, mikrofony, že budu nahrávat. A teďka právě, jo, já to mám tady, jo, tak, a to jsem si napsal do toho deníku.
Vypravil jsem se teda na Jižní Moravě, abych u jednoho z mokřadů nahrál kuňku obecnou, protože vím, že tam je. Sotva jsem se usadil na břehu, kuňka se začala ozývat. Syn mi usnul v cyklistické sedačce, bylo krásně ticho, takže ideální podmínky. Rychle jsem zapojil techniku a začal nahrávat. Po stisknutí tlačítka rekord jsem ve sluchátkách zaslechl, jak se ke mně přibližuje malé sportovní letadlo. Kroužilo nad mokřadem a potom nad lužním lesem nepřetržitě asi 20 minut. Střídavě se vzdalovalo a přibližovalo. Nadával jsem potichu a raději dál od mikrofonu, takže na nahrávce moje komentáře naštěstí nejsou slyšet. Druhý den jsem nahrávku stáhl do počítače a byl jsem rozhodnutý, že ji okamžitě smažu, aniž bych si ji poslechl. Záznam jsem si ale nakonec poslechl. Stalo se něco, co jsem nečekal. Snímek na mě od prvních vteřin působil jako kompoziční celek. Hučení letadlového motoru do nahrávky vplulo a postupně narůstající hlasitosti a začalo vytvářet ve spodním frekvenčním pásmu harmonii k volání kuňky. Od té doby naslouchám přírodě a zvukovému prostředí trochu jinak. Během natáčení jsem udělal také fotku místa syna spícího na kole, tak to tady nemám. Rozhodl jsem se ji použít jako titulní obrázek, jako na album. No, to je už jenom, to není zajímavé. No, takže vlastně ta struktura, která na mě začala působit strašně jako zajímavě a kompozičně, tak mě trošku změnila ten přístup k tomu naslouchání a teďka vlastně nejsou v té fázi, že mažu, že striktně prostě to vynechám, ale snažím se poslouchat jinak. Začal jsem prostě celé to prostředí poslouchat jinak. Řekl jsem si, to jsem si říkal i dřív, ale teď jsem se s tím nějak tak emocionálně ztotožnil, že vlastně žijeme tady takto, je to prostě tak. Je to nějaká vlastně i naše vizitka, jak to vypadá. My to můžeme dokumentovat, můžeme k tomu přistoupit jako samozřejmě nějakým způsobem kreativně, můžeme to použít i v různých jako třeba debatách ekologických a už mě to tak jako nedeprimuje. Toto jenom ukážu v rychlosti, to je spektrogram toho znějící nahrávky. Tady dole je právě to letadlo a tady je kuňka a ty násobky těch tady ten fundamentální tón a tady jsou ty parciály a tady to je, myslím, budníček, to je ta vyšší struktura a toto je, myslím, čmelák. Myslím, jako ne letadlo, ale jako... A tak vám jenom pustím kousek ukázky, protože a tím bych jako asi skončil. Jo, díky. Znělo to nadšenější, než to malo. Jo, jo. Vážení diváci, abyste mysleli, kdo to má, toto, čo rozprává Tom a potom Peter, to je taká návrhna na tu diskusiu, lebo oni mohli rozprávat hodinu. Jo. Toho počátku nemáme. Ano. Tak já to pouštím. Jsou rád, že jste si oddechli. Tak jo, tak děkuji.
Perfektné. Díky moc, Tom. Děkuji.